Tak, ahoj lidi. Moje kámoška mě prosila, abych udělala další díl Baby in Yellow. Takže jdem tam zase, kde jsme skončili. A jdem udělat tedy další díl. Takže to je super. Dobrý, už jsem tu reklamu přeskočila. A jdem udělat další díl. Tak. Jsme zase ve výtahu. Naposledy jsme šli do nebe. Jo, myslím, že jo. Takže. Otevři se! To budu teď čekat 20 let. Sorry, já to neumím ani přečíst. Já tam nechci jít. Pak, kdyby tady žili bezdomovci. Tak krásný strašně tady barák. Kde jsi? A jsme tu zpátky. Jajíček. Za tebou. Nechci. No tak já radši zdrhám. Zavři ty dveře posty a dobrý. Děcko to zavřelo. Speedy, pojď. Králíku. Utíkáme. Zdrháme z bezdomovského baráku. Tak. To ti udělal to děcko na hlavě. Takže další reklama. Dobře, jsme zase zpátky. Tak. Jsme zase ve výtahu. Aha. Já se i v realitě bojím výtahu. No to se právě i v realitě bojím. Dobré. Nějaká malička škvílka. Žejčku, pojď jdeme. Jsi cute. Takže může mít krásná podlaha. Detaily. Jenomže tady všude odpadky jsou. Tady asi máme jít. Ne. Jo, dobrý. Takže jdeme. Naval mi ten klíč. Kde jsi? Tady jsi. Naval! Je tu něco? Melon! Kokomelon! Mňam! Dobrý. Děcko, mám pro tebe snídaní. Kde jsi? A tu máš snídaní. Dobré. Žradlo. Krásná stránka. Dobré. Aha. Takže mám takhle sbírat lístečky. Takže jsem zpátky, omlouvám se, jsem byla jenom na snídaní. A já vlastně hledám ty papírky, že? Jsem se chtěla podívat tady do kuchyně, protože myslím, že jsem tady viděla nějaký. Jo, tady. Tak dáme to tam. A tady už asi žádný není. Toto. Že by? Ne. Melon, tak chceš ten kokomelon pustit na tu telku? Čau. Co to je? Co to je? Jdem pustit. Tam nahlas. Nebudete spát. Tak, jo, tady je ještě. No tak to podle té hlavy je asi ono. No tak jdem to tam nalivat. Hop. Takže a jdem hrát na klavír. O, co se ti pro boha stalo? Jako mi to asi úplně nezajímá. Juj.
No nemůžu, jo, aha, jsme kleknout. Tak, co to tady máme? Když už stoupnu, nemůžu. Svíčky, to spel. Dobré znamení. Jo, aha, no tak na to budeme potřebovat kladívko. Bum, bum. Bum, bum, bum. Ničíme. Je. Můžu? Je dobrý. Proč chodím jak starý děda? Zrychli postavo. Pojď, beru. Nezájem. Odcházím. Tančit. Protože se tady v tom vchodu asi úplně nemůžem tančit. Tak to máme asi pustit tady místo té zelené. Výborně. Jdem trsat. Naval. Můj klíč. Hehe, můj. Tak, jenom byla reklama, omlouvám se. Tak, asi máme jít do výtahu. Jak no to? Tak jdem pěšky. Teď vidím tak, že tady jsou ty stopy. Tak jdem. Ty hajzl. Co tam děláš tomu králíkovi? Blbečku. Co čumíš? Já jsem se ti třeba vůbec nalekla, nejsi vůbec děsivý. Kde je ten králík? No dobrý. To byl můj kamarád. Co tu máme robit? Co to bylo? OK. Modrá, růžová. To růžová si máme dát tady někde. Tady to jde otevřít. No a tady asi máme dát modrou nějakou baterku. OK. Teď jsem viděla i předtím. Zavřem. Jenže kde je růžová? Tady asi není. Tady jde něco tady otevřít. Nejde. Tady. Tady je něco nájslo. Padlo. Money. To je sandwich. Tady dáme, to potom spapáme. Šachovnice. Dobré, tady taky dáme na hraní. Je coin. Automat na padlo. Mně všechno padá, já jsem nešikovná, bohužel. Papej automate. Tady jsou ty baterky. No taky jako, ale já mám hlad. Takže já si vezmu C1. Já mám, ne, tak C4. Já mám totiž hlad, mě to nezajímá. Já mám moc velký hlad. Davaj. Ňam. Ňam. Snězenou. Dobře, už jdu pro tu baterku blbou. Tak, C2. Padaj. To nejde dobrý. Takže, dáme to tady a jako máme hotovo. Ty blbečku. Co jsi to provedl? Mám ti to narvat té huby? Jdu narvat té huby. Co? Brečíš, vole. Brečíš! Jsem maximálně tebe. Krásné číslo. Počkat.
Nejte náhodou na kód. A jo, takže 4, 3, 2, 1. Kde je ten zbytek? Co ty lejsky? Co to je? To je to no to je jedno. Kde to je? Toto. 1,7. Aha, 1,7. 1,7. Mám nový odpadkový koš. Kde jsou ty lejsky? Tady. Hop. No, škoda. Počkat. Tenhle hajzel. Vlastně on mi pořád sundovat ty baterky. A já můžu hodit do toho. A zase on se umí teleportovat. No zkusíme to. Čau. Pojď. Šup. Padej. A zavřem. A jdem to tam dát. Možná se nebude teleportovat a možná mi to nedá pryč. No a taky to i funguje. Může mít do výtahu. Co to? Já se bojím. Já se bojím. Animace. Kravičku. Hop, dělej. Já se bojím, já teď chcípnu. Pojď, dělej! Zavři! Já se bojím. No tak. Dobrý. Ježiš, co to bylo? Pane bože. No tak to by mohlo být pro dnešek všechno a zatím ahoj.